Krásný den a já vás konečně zdravím z Gardy. Abych byla úplně upřímná, dneska už je čtvrtek a my jsme tady od soboty od večera, od neděle. Ale já už jsem dávala dva takový mini vlogy na Instagram a hrozně si to tu užívám. Je tady teda extrémní vedro. Kdo nevíte, Garda je jezero v Alpách. Je tady prostě alpský sluníčko. Je to znát a fakt to peče. A peče to víc než u moře. Každopádně já bych vám tady chtěla ukázat moje takový dva poslední dny. Zároveň teda teď už jsem po obědě, ale jdeme právě k vodě. Večer jdeme na sushi a když už jsem u toho jídla, jídlo se tady užívám úplně ze všeho nejvíc. Miluju italskou kuchyni. Určitě vám chci ukázat i ten apartmán a tak, ale já jsem se prostě k natáčení tak nějak jako nedostala, protože se prý mám věčně totálně plnou paměť, protože prostě fotím úplně všechno. To video tam úplně nenatočím, za druhý na to nebyla ani tak jako nálada, ono to hrozně rychle utíká. Já jsem ani nečekala, že dovolená s rodičima budu utíkat takhle moc rychle. Asi na to doplácím i skrz to, že vím, že přijedu a budu se stěhovat. Každopádně je to tady fakt nádherný. Miluju takovýhle jako přírodní scenérie a my tady fakt koukáme prostě nahoru, je to naprosto dokonalý. A upřímně domů se mi fakt nechce. Fakt ne. Před tímhle videem ještě vyjde jeden vlog, kdy jsem se balila. Já jsem ho ještě ani nezačala stříhat. Vůbec se mi do toho nechce. Chtěla jsem to dělat v autě, protože jsme se měli nějakých 8-10 hodin, nejsem si úplně jistá, ale krachla mi navíčka do auta nebo ten adapter do auta. Respektive taťka to zkusil a tomu se to rozbilo asi tak půl hodiny předtím, než jsme odjížděli. Takže to bylo takový malý mínus. Teď si jdu dolů dopít kafe, který tam ještě mám a vyrážíme k vodě. Tyhle trojúhelníčky jsem si kupovala v italském Aldi a je to fakt moc dobrý, takže pokud tady někdy budete, tak moc doporučuju. Když tak si uložte ten obal, ale chutnalo to jak mě, tak mamce. Já už mám na sobě plavky, takhle jsem si přesto vzala jenom sportovní šortky. Tady mám zase hezky svoji vyrážku od sluníčka, takže se ještě musím namazat opalovákem a večer to namazat fenistylem. To je tip, pokud máte vyrážku od sluníčka jako já a já to fakt třeba na Kypru měla extrémně, tak na to hrozně rychle a hrozně dobře zabírá fenistyl. Na obličeji už mám teda tohle SPF-ko, který jsem si vzala dopotřebovat právě takhle k vodě a musím říct, že za mě je teda super. Teď je akorát 17:30, my jsme okolo 17:30 přijeli z pláže. Byli jsme tam tak od 14:00. Potom ke konci už tam bylo fakt vedro, byli jsme i na zmrzce. A teď se akorát převlečem a pojedem do vedlejšího města. Protože já jsem měla požadavek, že prostě chci na sushi. A vybírala jsem restauraci, aby tam neměli i sushi, ale měli tam prostě i čínský nudle, smaženou rejži a takovéhle věci. Moje rodiče ani brácha sushi nejí a chtěla jsem, jako když já chci sushi, aby oni se taky dobře najedli, takže jsem vybírala nějakou dobrou restauraci. Otvírají tam v 17:30, takže si myslím, že pojedeme tak v 6, aby jsme tam tak nějak jako byli na otvíračku, protože když tak nemáme rezervaci. Každopádně dneska už jsem konečně opálená a mám z toho hroznou radost, nebo já jsem se prostě hrozně těšila na to, až budu opálená. A teď jsem viděla nějaký své video jako na Instagramu, myslím, že maturitní sloh. A reálně jsem tam bílá jako stěna. A teď prostě z toho mám úplně radost. Já se vás takhle položím, protože by mi asi upadla ruka. Každopádně mám i kudy na ty vlasy, já jsem se asi 3x namáčela hlavu a teď mám takový úplně, přijde mi to jak máma mi javlnky trošku. Já se hrozně těším na tu večeři, fakt extrémně moc. Pici už jsem tady měla dvě, ale na to sushi, prostě mám z toho hroznou radost. No a myslím si, že večer zase posedíme tak nějak venku, protože si vždycky jdem sednout na terasu, já se kochám horama, tak nějak si povídáme, máme puštěný písničky. Takže si myslím, že dnešní večer bude úplně stejný. Zítra si myslím, že bude i takový den opět jenom tady. Dneska jsme celý dopoledne byli na ubytování, to byl asi první den, co jsme takhle byli tady celý dopoledne a nic jsme ani nepodnikli. Ale myslím si, že zítra to bude podobný. Večer si potom chceme poslední den takhle objednat taky pizzu. Po obědě jsem se ještě vrhla na stříhání vlogu z Verony na Instagram a říkala jsem si, že bych vám sem střihla nějaký záběry z té Verony, protože to tam bylo strašně krásné, ale bylo fakt vedro, jako fakt hrozný vedro.
co jsem tady chtěla říct, takovou podstatnou věc, tak jak jsem předtím říkala, že se mi vůbec nechce domů, tak ne, nechce, ale já se fakt bojím toho stěhování, nechce se mi do té Prahy. Jsem z toho taková špatná a zároveň pokaždý, co jsem takhle někam odjela, i kdyby na tu Moravu, tak já se cítím hrozně dobře. A sotva se vrátím domů, tak se cítím jako hrozně svázaná a není to ani, že třeba rodiče to mají skrz ten důvod, že doma chodí do práce a nemají to volno, ale mě jako nevadí žádný povinnosti, ale já jakmile odjedu, tak se prostě cítím obecně hrozně dobře, i kdybych tady měla jako všechny povinnosti jako doma, tak jenom to, že nejsem doma, mě prostě dělá hrozně dobře a nevím, čím to je, ale tady o tom teď jako trošku víc musím přemýšlet. Takhle vám ještě ukážu můj outfit a mám tyhle nový šortky. Ty jsem vám ukazovala v minulém vlogu, jsou ze Since. Tohle tričko, to je, myslím, že z Teranovy, ale je podle mě už 4 roky starý. Tenhle náhrdelník mám od kamarádky z Bali. Tohle normálně zlatý řetízek, náušnice Shein a brýle ty mám taky z toho Since. Takže já jdu dolů a asi jenom počkám, než pojedem. Ahojky, já vás zdravím. Dneska je náš poslední den na dovolený. Už je odpoledne, protože dopoledne jsem vám točila nějaký záběry z obchodu, kde jsme byli nakoupit. Dělali jsme takový nákup něco na cestu, něco domů, plus nějaký třeba sušenky a tak pro kamarády a rodinu, protože my se naprosto ujíždíme na italských sušenkách. Já už mám na sobě plavky, teď si jdu vzít jenom kraťasy a pojedem naposledy na pláž, naposledy si užít vodu a paddleboard. No a večer si objednáme pizzu. Každopádně, až se vrátím, tak vám řeknu naprostej fail, co se nám včera večer stal, ale byl to takový jako štěstí v neštěstí, protože na večeři suši nebylo, jak jste mohli vidět, ale já vám o tom určitě víc popovídám. Každopádně, můj cíl na dnešek je nachytat ještě víc opálení, protože já to miluju. Já miluju, jak jsem opálená, takže reálně já podle mě prostě žiju proto být opálená a proto být na dovolený. Já jsem prostě dovolenkovej typ. Akorát jsem přišla od vody, já jsem se teda vysprchovala, ale mám ty brýle jako takovou čelenku, aby mi držely nějak ty vlasy. Chtěla jsem tady povídat maličko o včerejšku. Dojeli jsme do toho města, kde jsme měli mít tu restauraci, což je tady, nevím, půl hodiny cesty, ono je to 14 km, ale přes ty hory je to trošku dál. Nejdřív se nám tak nějak jako zkomplikovalo parkoviště, takže teď by se nestrhla platba, takže my jsme se na to parkoviště vraceli, protože jsme ho vlastně neměli zaplacený. Takže jsme to tam nějak vyzkoumali, zaplatili jsme to jinak. Nejdřív jsme to platili telefonem, pak jsme to zaplatili normální kartou a přišli jsme do té restaurace a tam nešlo vybrat jednotlivý jídla, ale bylo to all you can eat. Tím, že to stálo 30 euro, což je jako sakra dost. Nebylo v tom pití a nebylo v tom deserty a zároveň jednotlivý jídla, který jste si mohli vybrat, byly jako omezený, že tam prostě třeba mohlo být, nevím, sushi nigiri, jenom jedna jako ta porce dvou kusů, což jako jsme říkali 120 euro za to, že vlastně si tam ani moc jako nevyberem, nebo nikdo jsme neměli jako chlad, chuť, že bychom to projedli těch 30 euro. Takže já jsem našla nějakou italskou restauraci. Nakonec to byla nejlepší večeře v mém životě. V životě jsem neměla lepší jídlo. Teďka s bráchou si dala takový zapečený brambory, je to švýcarský jídlo. A mamka si dala ravioli. Já jsem si dala takhle tele s těma velkýma krevetama, rajčatovou omáčkou, rajčata, cuketa, olivový olej a petrželka. Bylo to nejlepší jídlo v mém životě. Přísahám bohu, v životě jsem nedala nic lepšího. Každopádně přijeli jsme, já jsem se potom ještě dala obří porci zmrzliny a bramburky.
Pecka. Tak jako, já jsem tady jenom kvůli jídlu, mi přijde. Dneska už je teda poslední večer. Já jsem teď šla na recepci, kde jsme si už jednou objednávali pizzu, s tím, že já jsem tam řekla, jakou chceme, a ona to paní objednala. Jenomže to nikdo nebyl, takže já jsem volala do italské pizzerky. Mluvila jsem teda jako normálně anglicky. A ta paní na mě mluvila tak jako italsko-anglicky, takže jsme se nějak domluvili. Teď máme, myslím si, že tak za 20 minut tady ta pizza bude. A opět pizzu s krevetama. Je tam rajčetový základ, mozzarella, krevety, rukola a teď tam mám navíc i houby, takže se na ní hrozně moc těším, už mám docela hlad. Měla jsem teda sprchu, takže paní, ještě si musím namazat krémem. 2 roky zpátky jsem si na doporučení od Mariany Prachařové kupovala tenhle Pissbuoyant opalovák, nebo spíše to poobalovací krém, s tím, že jako to má zvýraznit to obálení. Ještě tam mám, měla jsem ho 2 roky zpátky v Chorvatsku, teď jsem se ho na Kypr nebrala, mazala jsem se s ním teď jednou a myslím si, že teď se s ním namažu naposledy, ale je super, tak jako zvláštně smrdě voní, úplně bych jako neřekla, že voní nějak extra. Já teď využiju ten čas a půjdu asi začít balit. Nechce se mi, ale nic jiného mi nezbývá. Už vám přeju krásnou neděli z domova. Nekomentuju to, jak vypadám, ale včera jsme přijeli okolo 6, já jsem vybalila, šli jsme s rodičema ještě si sednout do města, protože vždycky poslední prázdninový týden je tady u nás ve městě pouť, takže jsme chvilku byli ještě venku, vrátili jsme se domů, myslím si tak v 8, ve 4 na 9. No a jak říkám, dneska je neděle. Tady to vypadá jak po výbuchu atomové bomby, odpoledne má přijet ještě návštěva a já se začínám balit. Vůbec si to nedokážu představit, že prostě přijedu někam, kde není nic. Já reálně tam prostě nebudu mít ani vlastní skříň. Podle mě vám to teď musí přijít hrozně komický, jo, ale... Každopádně poslední 3 dny jsem nejvíc doma na webových stránkách Jisku, IKEA a Sinseye, kde vybírám organizéry. Zatím mám zabalenou kosmetiku a takovýhle pečující věci. Já vám to všechno ukážu. Nevím popravdě, jestli tady nebo v dalším vlogu, ale teď vám chci ještě říct o včerejší cestě. Fakt se omlouvám za to, jak vypadá.
ale už s tím asi nic neudělám, musím si jít umýt hlavu, ale chci si tam dát olej a to by bylo ještě horší tady chodit jako s naolejovanou hlavou. Včera jsem teda ráno už nic nenatáčela, protože jsem stávala okolo 6. Udělala jsem si skincare, zabalila jsem si věci, šla jsem udělat snídaní. Potom stal teďka a už jsme začali nosit věci do auta, takže já jsem rychle jenom natočila, jak vypadal ten náš apartmán a vyrazili jsme na cestu. Cesta byla naprosto v pohodě. Stavili jsme, když teda nepočítám dvakrát na benzínce, jenom jako pro benzín, tak jsme stavili jenom jednou a to u Salzburku, kde jsme si dali oběd a vyrazili jsme dál, tak nějak ve 14 jsme byli u babičky, kde jsme se jen vyzvedli psa a potom jsme teda přijeli domů, tady jsme všechno vybalili a šli jsme ještě na chvilku ven. Já jsem si potom akorát večer dala sprchu a tak nějak jsem šla spát. No a dneska ráno jsem stávala asi v 6:30, dala jsem si snídani, dala jsem si kavču, který jsem tady teď dopila, akorát jsem se ještě přinesla ledovej čaj. Mám citronový z Itálie a je hrozně dobrý. No a začala jsem se tak nějak balit s tím, že jsem začala s kosmetikou, nevím, s čím pokračovat dál. Spoustu věcí mám nakoupených a já to tady asi teď shrnu a má následující plány. Ježiš, bože, já fakt vypadám jak totální odpad dneska. Zítra je první školní den a Dominik, nebo brácha teda, jde do školy, jede na intr. Já budu odjíždět ve středu nebo ve čtvrtek s tím, že další týden se budu muset vrátit, protože moje kamarádka se stěhuje do Irska na školu a budu se s ní chtít rozloučit. Upřímně nevím, kdy se s ní uvidím, ale od maturity jsem se s ní viděla asi jenom 3x, což mi je hrozně líto, ale mám pro ní dáreček. Zároveň teda mám dáreček i pro víc lidí, ale s těma se musím vidět. Určitě s Kačkou, co jsem byla na Kypru, se uvidím v Praze, takže týdrem v Praze a potom s holkama, u kterých jsem byla, než jsem odjela na tu dovolenou. Tak ty za mnou taky určitě přijedou do Prahy, jsme tak domluvený, zajdem si na kavčo a do IKEA na kuličky. Já teda bych chtěla do Jisku dojet do Klatov, nebo prostě někde tady poblíž, kde bych si teda vyzvedla komodu, noční stolek, lampičku, plus tam mám nějaký polštářky, povlečení a asi jako 3 takový organizéry. Ale s těma organizérama jsem teď si nejsem úplně jistá, protože nevím, jestli si je nedojdu nakoupit třeba o víkendu, až budu v Praze a prostě nesjedu do IKEA, protože to už odnesu rychle. Nějaký věci teda pokupím tam, plus mám nějaký jako asi 3 organizéry v Sinci, což bych si nechala taky doručit asi v Praze, protože tam mám i džíny vybraný, kterými jsou všechny malý, takže potřebuju nový džíny. To je další věc, všechno mi je malý, takže já si jako z domova povezu minimum oblečení, protože všechno potřebuju koupit nový. Já nevím. Já ty peníze podle mě teď posviští hrozně rychle. Potom tady mám nějaký věci z Brain Marketu, trvanlivý, co si chci vzít sebou a ještě teda, než pojedu v tu středu nebo čtvrtek tam, tak bych chtěla stihnout dojet s taťkou do Německa na nákup, abych si nakoupila různý věci, jako prostě těstoviny, třeba tu nějaká a takové věci, abych to hned nemusela kupovat v té Praze. Takže to jsou takové plány. Já teď jdu uklízet, jdu balit a uvidím, co Dnešek ještě přinese. Takže tady je první košík, mám tady nějaký balzámy na rty, tady jsou korektory, řasenky, polštářky pod oči, tady jsou taky ty kuličky na oblečení, něco jako bronzer, rozjasňovač. Tady jsou prostě věci na pusu, štětce, tady mám pudr, tvářenku, rozjasňovač, věci na obočí. Ne všechno používám. Tady mám pěnu na holení, vatový tyčinky, krém, nějaký antibakteriální mýdlo od Sebamedu, tady to je kartáč na tělo. Tady ještě musím pozbírat všechny kryty na čočky a musím se objednat hlavně nový čočky. Tady už jsem si dala dohromady nějaký jídlo, co jsem prostě našla doma. Tohle jsou nějaký krekry z Itálie, jsou hrozně dobrý. Je to něco mezi BB a štrudlíkem od Kubíku. Každopádně pak tady mám čaj, olivy, 2 žampiony, tady je nějaký tuňákovej salát s olivama a v olivovém oleji. Tady je klasický tuňák, tady mám sůl, 2 těstoviny, tady jsou nějaký bonbony. A tady mám ještě džem od Brain Marketu, kečup od Brain Marketu, arašídový máslíčka, 2 sypaný čaje, tady je borůvková granola, taky od Brain Marketu, další těstoviny. Tady je liofilizovaný ovoce od Mixitu. Takhle jsem se to zatím přeskládala, ještě tady mám 2 košíky v koupelně, ale to budu používat. Tady už mám i zbalený vitamíny od Brain Marketu, tady jsou právě ty potraviny od Brain Marketu. Plus tady mám ještě deodorant, voňavky a tak, to je liofilizovaný ovoce, už jsem ukazovala, tady je už kosmetika. No,
bude toho doopravdy víc, než jsem čekala, protože tohle je jenom začátek. Já se s váma takhle chci rozloučit, protože si stěhování chci nechat do dalšího vlogu a zároveň to takhle úplně nepatří k dovolený. Taky doufám, že z toho vzniklo něco kloudného, protože upřímně nevím, co tam je za záběry. V tuhle chvíli, kdy natáčím tenhle konec, nemám sestříhaný ani ten vlog před dovolenou, kde jsem se balila, a ani ten z té dovolený. Všechny záběry mám přetažený v počítači a to je všechno. Můj pokoj teď vypadá jako po výbuchu a myslím si, že další dny i bude. Asi to bude docela náročný, ale určitě to všechno zvládnu a doufám, že vám toho co nejvíc ukážu. Takže se mějte krásně, určitě mě sledujte na mém Instagramu, jak už říkám vždycky, tady vám ho napíšu, budu za to moc ráda. Taky budu ráda, když mi dáte jakoukoliv zpětnou vazbu. Mějte se krásně a uvidíme se spolu u dalšího videa. Ahoj!